Každý si koupí, co chce. No, to je první cena. Druhá je, tady že 2 je lepší než 1. No. Jak může být suchý a bílej? Já nevím, jestli si koupila bílýho. My taky. Ale to je dobrý, ne? Veď? Není rozbitej. Já nevím. Pršelo stejně. Pondělí. Pojovka. Čekej, čio. Ty zdržuju provoz. Ne, dobrý. Ty jsou rádi, že se zastavili. Branička, je to jedno, kdo čeká. Já tady klidně někoho čekám. Ještě ruku nebo něco. Jako? Jako zamokré je to vůbec. Ale přímá, tak ještě neukouze potom. Já se bojím, já nechci být někoho na svědomí. Jdi, hazej. Chlapi ti neuklouznou, veď Pavla. Tak já ji mám udělat. Já do toho my jsme mu teda nedávali. Zalatvar misky. Mám určitě stavu. To je jako tu půjdu zpátky, jo. To teda nebyl převodnice a nevíš, co na to. To by nedošla sem. To nebylo. Tam bude to těch kteří kovárny. A zpátky. Simon! Přesně to, co jsem věděla, ještě ne tak kvalitní. Špindíra, Avaši, špindíra. Ano, špindíra. Já jsem si vzít bobo. Avaši.
Na vaši, ty špindíro. Vaši, ne, půjď s paničkovi. No, půjď s paničkovi, funguješ se. Je čistý? Vy? Moje vlastní dávky, paní Pavlíková. Velká kamera, a když přišel tak jako jedno, on vystavoval psa ve třídě otevřených, ve třídě šampionů, stejný. A pak ho předletí paní Pavlíková říká, no to už snad, pane Wolfe, přeháníte. Že musela vědět, jako jsem řekla, že předlet jednoho psa ve dvou třídě. A přesto mu dala Boha. Že toho měl vyloučený z výstav. A takže paní Pavlíkovi jsme udělali to, že jsme si ty psy převedli.